Dobrý den, v dnešním videu ze série Dumbarev inspiruje budeme natírat tenhle dřevěný dubový stůl. K povrchové úpravě použijeme prostředek na bázi přírodních vosků a olejů Balakryl voskový olej. Balakryl voskový olej je vhodný právě na povrchovou úpravu nábytku, podlahy, schodiště, jak z měkkého, tak právě i tvrdého dřeva, jako v tomto případě. Voskový olej vytváří přirozený přírodní matný povrch s atestem jak na dětské hračky, tak i k přímému styku s potravinami. Postup pak bude následující. Před nátěrem musí být povrch dřeva samozřejmě suchý, čistý, vybroušený do hladka. Po důkladném promíchání budeme olej aplikovat štětcem, a to ve dvou vrstvách. Mezi jednotlivými vrstvami povrch přebrousíme jemným brusným papírem nebo brusnou houbičkou o zrnitosti 180 až 240. Při aplikaci budeme voskový olej roztírat, vtírat do toho dřeva po směru vláken toho dřeva. Druhou vrstvu budeme aplikovat po minimálně 2 hodinách. Máme hotovo. Takto ošetřený povrch Balakryl voskovým olejem je odolný, ochráněný proti skvrnám a prachu, se právě zvýrazněnou kresbou a strukturou dřeva s přirozeným matným vzhledem. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u našeho dalšího videa ze série Dumbarev inspiruje.